Ahoj přátelé, kamarádi, já jsem Honza Rosecký, tohle kanál Jasna vždy je další víkend a já se snažím něco dělat. A to, co se snažím dělat tenhle víkend, je prozaický, já už jsem to říkal minulý týden. To jsou ty stržený vinty a pojďte se pojít rovnou na to. Tady na těch brzdových, jo, kuš, vlastně na těch, to je ta hřídel, na který je vlastně zároveň klíč, no. Tady, a já jsem to říkal minulé blbě, já jsem říkal čtvrtina, ale on je to půl palce UNC, jo, takže já jsem si koupil saru závitníků, ten první tam mám, ty další dva jsou tady, takže teď se snažím proříznout ten závit, jako docela to jde, já jsem se trošku bál, aby to nebylo nějaký úplně jako tvrdý materiál, kvůli tomu, že to je tak hřídel, ale ne blbost. Něco, co tam prostě jde, já to teď mám kousek povolený zpátky, že to vypadá, že to je na hůjce, ale teď už to je těžko. Já si musím jít na tu rukavici, že postupně, opatrně, chtěl jsem to vytočit a podívat se, abych to nějak nezničil ještě víc, než to je. Jeden po druhým, postupně, kousíček. A to je teď konco. Co budu dělat půl soboty, vlastně potřebuji ty závity. Potřebuji ty závity protáhnout všecky. Tram teda dá. Tam teď možná dovnitř vidíte líp než já. A uvidíme, co se s tím stane. To jsou zbytky toho strženého šroubu. No. Takže to musím udělat, tady to šlo pěkně na téhle straně, tady to bylo dobrý, tohle musím udělat nějak opatrně a pak ještě vlastně protáhnu radši všechny tři nápravy, když už ten závitník mám, takže je to půl palce UNC a nikoliv čtvrt a C jako kors hrubej, půl palce je průměr a 13 je TPI, thread per inch, počet závitů na palec, což je 25,4 mm. To už šlo těžce, že jsem tam musel dát závitník, protože já tady totiž ten velký dat, to vratidlo mít nemůžu, protože s ním neotočím, takže proto jsem tam měl klíček a tak dobře to úplně nejde, takže musím opatrně, chtěl by tam ten závitník nezlomit. Tak teď jsem tam narval, co to šlo, já vidím, že tam ještě že tam z toho ještě lezou špony, no. Takže závit řešíme, doufám, že se vytočí to hezky. Závit očividně řežeme, ale to vypadá takhle celkem OK, že to nejde přes to zaostřit, přiblížit. No. Tak. A je to. Přátelé, kamarádi. Jestli v pozadí slyšíte nějaký zvuky, tak se neděste. To jsou jenom děti. A mají radost ze života. Tak. Ještě tam je nějaká špona. Ale předtím se mi tam povedlo našroubovat až na konec. Tak to ještě vyčistím, ale je to dobrý. Jo, takže. Takže to by bylo. Tak, závit hotov. A je to tam krásně. Jo. Takže dobrý, takže ještě šestkrát. Tady vlastně, tamhle a vpředu. Tak, další nový den. Včera byla sobota, dneska je neděle a pokračujeme dál. Já jsem včera dořezal všechny ty závity. A všude, takže prostě to pěkně všecko chodí a funguje, vidíte, že mám fungující šrouby taky, takže to je tohleto, včera večer jsem přemýšlel, že musím koupit tyhle ty válce nový, protože oni jsou na ty nějaký palcový závity, takže tyhle budu muset asi koupit nový a dát tam oni, a ani nevím, možná v tom jako nová ta membrána je, ale
Až tak se to dá rozdělat. Takže tohle máme, na druhé straně taky. Posundával jsem ty brzdové páky. Oni, jestli tomu dobře rozumím, tak všechny mají v sobě, všechny jsou ty samostavitelný. Takže jde o to jenom v podstatě vyčistit všechno to chodí. Všechno jsem to prolejval teďkon VDčkem, všechno se to hejbá. Tohle jsou ty přední pravá, přední levá, počkejte, já to oddálím, tak. Tohle to jsou zadní a tyhle jsou na hnací nápravě. Výrobce tady vidíte. Já nevím, jestli tady jsou taky nějaký divoký názvy. A Alex tady není, o tady na tom něco je. Takže asi ne všechno je. Tady totiž tohle vypadá, že to je taková jako správná směska, jo, tyhle jsou Haldex, tyhle jsou podle mě, není to Bendix Westinghouse logo, a tohle ještě něco jiného, takže zase prostě klasika skládačka Volvo z té doby. Takže sundat mazničky, vyčistit to drážkování, obrousit, nastříkat. Tak, tady je vidět, v jakém stavu jsou to drážkování na jedný z těch pák. Takže já to prostě se snažím trošku tady jsou ty páky tady jakž tak, tady jsou netknutý. Tady už mám dvě čistý. Tohoto jsem udělal, já jsem ty páky prostě obrousil. Prostě o čím to brousím, to je normální věc. To všichni znáte. Prostě normální ocelák. Jo, to není žádná věda, ale vlastně roky se mi to osvědčil. Ten povrch je potom super. Pak to musím ještě odmastnit, protože takový jako opatrně, že odmastit technickým benzínem nebo něčím. A snažil jsem trošku vyčistit to drážkování, ještě to nějak úplně dokonalý budím, ale ono to na ty hřídele docela šlo, takže to nebylo asi tak těsný. No a vlastně nacpal jsem to novou vazelínou, rozhejbal jsem to, takže vlastně to začalo, tady to krásně vidíte, vytlačilo ty zbytky, ty starý, plus co se tam nastříká různě VDčku a tak, takže to se, jo, se dá vlastně takhle. Nevím, jak moc to bude. Moc to bude vidět, že mám jenom jednu ruku. Jo, vidíte. Už. Já to udělám. Se ta hýbe malinko, ale je to vidět. Já se potáčím, že tím člověk tady se to mezer všude možně vylejzat. Já jsem to teda teď už poumejvat, takže vevnitř je to namazaný. Tady mám tři hotový, tři mě ještě zbývají. Není to zase tak zábavná práce, abych s tím strávil celý odpoledne, že už na to kašlu. No ale tyhle už tam můžu vidět, co mě ještě vrtá hlavu, jsou potom ty díry, protože ty jsou teda už jako šišatý, jak vlastně vůbec nevím, co s tím, jestli to převrtá, teda tam nějaký pouzdírka, tady jako nějaký futro je, ale tady jsem někdy viděl takovou, jo, to je jako docela divočinu, tak vlastně nevím, jak s tím naložím, nebo jestli se na to vyprdnu a prostě tam si dám tyčky s nějakou vůlí, nevím, prostě to jsou takové věci, které na tomhle se musí řešit, protože prostě to upotřebení vzhledem ke stáří vozidla je nemalé. Takže tohle ještě jedna specialita, tohle je kus trubky, která byla na výstupu z kompresoru. Já to tady jako někde leží, než by to pro vás bylo nějak zásadně důležitý. Tahle tato je, jo, takový propletenec. Ona měla asi být nějak promotaná za tím sacím filtrem, ale nejsem schopný ji tam dát a hlavně tady je strašně málo místa jako vlastně v tom směru, kde to má. Já jsem nebyl schopný ji tam vůbec nastavit, ale o co mi jde, proč to chci říct. Tohle to je
metrický závit a tohle to je zase nějaká divočina. A je taková velká divočina, já jsem nebyl schopnej to ani přesně proměřit. A teď to tady jako nemám, ale mám pocit, že to bylo něco jako... Nebyl to UNC, ten je hrubej, nebyl to UNF, fajn, ani to nebyl... Buď to byl UNEF jako extra fajn a je to nějaký, a tam jsou ještě dokonce v rámci UNEF tam vydaný průměr a jsou tam dvě stoupání, jedno bylo 1,2, 1,5. Co chci říct, že na tohle jsem nebyl schopný sehnat vůbec nic a já vlastně hlavně potřebuji tohle, protože tohle je ten můj protikus. Tohle je můj protikus. A pardon, možná to není tak úplně super ostrý. Tak. Tohle je můj protikus prostě na tom hrdle kompresoru a já jsem to uříznul, protože to prostě vezmem a navaříme na to respektive, víte, já to ani nemám změřený ten průměr, ale co jsem chtěl ukázat je tohle, jo, že vlastně s tím uděláme, tak pardon, běhám tady sem a tam. Tady mám ten super jemný závit, co potřebuju, no a my na to navaříme prostě normálně metrickou. Tohle je 15, no vidíte, tak tohle je něco podobného. Si ho svaříme a tady já už budu pokračovat normálně metrikou, takže to je taky jenom taková jedna drobnost. To uděláme teda tak, že tady odsud povede trubka sem do vysoušeče. Zdravíme Míru Hniličku, Míra ho tam má, tak já ho tam dám taky. Vysoušeč, jo, o tom jsme se bavili. Tenhle ten. Jo, klasika, babko. Patronu novou máme. To už jsem ukazoval. Takže, tohle jsem ještě teďkon dělal, nebo spíš kolem toho laboroval. Přemýšlím, jestli z tohohle víkendu bude ještě něco dalšího zajímavého. Pokud ne, a tady to video skončí, tak si mějte pěkně. Přeju hezký týden. Zdravím všechny příznivce špatně spalené nafty a nazdar. A pokud tohle video tady neskončí, tak sem ještě jako něco dám. A dneska už je neděle, takže spíš to bude nějaký broušení, čištění a to vás asi zase tak moc nezajímá, protože jdu si do reflexu a dělat ránus, ale pořádek na tom není nic. Extra. Chtěl jsem se projít s Liaskou včera, bylo hezký počasí, ale nějak jsem se víc věnoval tomuhle, takže zatím, mějte se a ahoj.